A tady vedle je tak nějaká cesta, to ani nevím, ale to je zde zhora, musím věc. Mohlo být hezký, počkej. Máme zůstat, takhle máš ne? Máme zůstat, to u nás trmě, vy? Myslet. No, teď bude v pohodě. Pak to nesmíš přehnat, víš, jak nahoře? Ne, tam taky nejedu, Honzo, sorry. Ty píčo, to Tady je pak díra jak svině. Tady Milan rozbil auto, tady je ten strom. No, asi teď, vole. Co mám dělat teďka? Kde tě jdeme pít? Nic, jdeme pít. Píči, jdeme pít, píči. Hodinku souvej, no, to jde samovej. No, a co? Co dělat? Já tam s zavijákem, přijede ze zhora. Zavijákem přijede ze zhora. Musím tak na jedničku, pomalinku, jestli to vyškrábe. No, žížele. Doufám, že to nevyjede. Já jsem to toho povedel, to povedel. Vidíš, ale hele, nesmím brzdit. Jo, ty máš. Nebudu brzdit vůbec. To asi nevyškrábe, asi někdy. Já to trochu popotahuji. Já se dívám se do prdele.